školy. Přeji vám příjemný zážitek a poslech. Jako první jste slyšeli Alman a Hec od Georga Krulika Dudla a navážený na Mišel. Ještě připomínám, že na základní umělecké škole se na Barmany neučí, ale přesto tím, že máte dobré vztahy s panným úřadem, tak můžeme s dětmi, kteří cvičíte postel a jeden pro nich určitě osvěžení. Jako druhý se vám představí Dan Rostin, který na žlutku zahraje Rondo od Jeremia Lárka a Natalieru, doprovází Jana Zalova. Thank you.
rozná píseň, je to Marie z Antiky a zaspívají Tereza Záborová. Na hostle je doprovodí František Kristýnek a na klavír Jiří Kutnáček.
Thank you.
italský skladatel Ivo Francouma Decima, Teta Lene Buša, bude přednesena na pléči na Šernáčové a její učitelky Mitra Dimenci. Takhle vyprovází Jana Salová.
Thank you.
písniček. Dirigoje Andrea Černíková. Slovíčko nám někde zapadlo, už nakráčelo.